Modřina je podkožní krevní výron, který vzniká prasknutím povrchové krevní cévy, která se nachází blízko pod kůží. K tomu může dojít nejčastěji úderem. Například já se vždycky bouchnu o tenhle trám. Krev z prasklé cévy se vylévá do tkání uložených pod kůží a prosvítá skrz kůži modrofialovým zbarvením. Dále se projevují bolestivostí a mírným otokem. Modřiny většinou neznamenají vážné poranění a obvykle se sami zahojí. Modřina je nejdříve tmavomodrá. Zbarvení je dáno prosvítáním krve přes kožní kryt. Krev se postupně sráží a hemoglobin v červených krvinkách se rozpadá na produkty, které způsobují změnu barvy na zelenavou, hnědou a nakonec žlutou. Postupně se obsah modřiny vstřebává a tak dochází k jejímu vyblednutí a vymizení. Chceme-li léčit běžnou modřinu, tak se obvykle snažíme urychlit její vstřebávání. K urychlení vstřebávání se používají různé druhy heparinu ve formě mastí a gelů. Modřina se jimi potírá několikrát denně. Postiženou oblast udržujte v klidu a pokud je to možné, tak i ve zvýšené poloze. Velikost modřiny lze pozitivně ovlivnit chlazením postižené části těla. Několikrát denně přiložte na modřinu studený obklad, ale maximálně na 10 minut. Další obklad opakujte nejdříve po 20 minutách. Pokud nemáte k dispozici chladivý gelový polštář ani kostky s ledem, tak jako ledový obklad může také dobře posloužit například sáček zmražené zeleniny zabalený do utěrky. Led ani nic mraženého nikdy nepřikládejte přímo na kůži, protože hrozí její poškození. Druhý den po poranění můžete začít modřinu několikrát denně velmi jemně masírovat. Po dvou dnech střídavého chlazení můžete začít modřinu prohřívat. Třikrát denně si na 10 minut přiložte na modřinu nahřátou žínku. Tím podpoříte krevní cirkulaci. Dopřejte si trochu slunce. Ultrafialové záření pomáhá rozložit metabolity krevního barviva a urychlí vyblednutí modřiny. Snadná tvorba modřin může být způsobena nedostatkem některých vitaminů, zejména C a K. Jejich průběžným doplňováním nic neskazíte. Vitamínem C se navíc ani nemůžete předávkovat. Pozor na léky. Některé léky proti bolesti, horečce a zánětu mohou tvorbu modřin zhoršovat. Při léčbě modřin mohou pomoci i bylinky. Účinná jsou třeba bylinná mazání z arniky nebo drcené čerstvé petrželové listy, které rozprostřeme na modřinu. A zafixujeme elastickým obinadlem. Modřiny tvořící se zdánlivě bez příčiny mohou signalizovat vážnější problém. Třeba poruchy srážlivosti krve, onemocnění krve nebo poruchy ve stavbě cévní stěny. Modřiny se také mohou častěji vyskytovat u osob, které užívají léky zabraňující srážení krve a u pacientů s jaterním onemocněním. Pokud vám naše rady přišly zajímavé, tak další pořady a informace najdete na webu www.mojemedicina.cz.